A Ondra Švec, tam je těžké. Tohle může Slávy mrzet. Ondřej Švec. Stále Švec. Skóruje přes okýt. Neproměnil Šimon Svoboda tu trojku, protože pohyb míče to byl ukázkový od Basketu Brno. Na druhé straně Švec, spousta kontaktů, ale nepíská. Švec. Švec to udělal dobře. Za 2 body. Ondřej Švec. Zajímavá persona, působil jako kondiční trenér u... Výborně tam dokázal vystihnout tu přihrávku Ondřej Švec, který na nic nečekal, rozjel se do koše, no a... Ale stále znamená náskok 9 bodů, když teďka Ondra Švec vyzraje na tajný kousek. Časový neúspěšná. Velmi troufl. Rychlá předávka míče středních rozehrávačů, no a... Brňana je trestají, navíc Ondřej Šiška jako čertík z krabičky tam teď vylétl. Výborně tam ale zapracoval Matt Johnson na tom doskoku, je z toho další šance pro USK, no a tentokrát... Hostující tým v tomto zápase ještě nedostal. Žalin 3 vteřiny do konce útoku, Ondřej Švec bude muset hrát, nakonec se rozhodl vystřelit za 3 body. A to znovu zkusí na Delvona Johnsona, ale vyhodí na Ondru Švece. Teďka bude hrát na Delvona Johnsona na 1, zvedne trojku a promění... Balonu, zbavil se toho Mismeče. Teď už je balon v rukou zpátky Švece, který... Broučka. Navíc každý faul se bude házet. Tady Švec maličko zakonil hlavu, možná zbytečně, ale tu pozici si balón, ale vybojoval s číslem 20 Matyáš Ježek.